V následující části videa uslyšíte svědectví řeholní sestry, která byla zneužita, napadena sexuálně knězem. Možná se ptáte, proč otevírám další téma po zneužívání dětí. Odpověď je poměrně jednoduchá. My nemůžeme vytvořit bezpečný prostor pro děti, pokud bude nebezpečný pro někoho jiného. Mlčení, popírání, tabu vytváří prostor pro zneužívání. Dejme tedy prostor obětem, aby mohli mluvit a tak, aby měli menší prostor ti, kteří zneužívají. Aby ti, kteří ten hlas ztratili a bojí se promluvit, aby našli odvahu. Aby věděli, že v tom nejsou sami. Měla jsem něco málo přes 30 let, když jsem byla poslaná do jedné malé komunity na vesnici. V té farnosti působil jeden kněz, stejně starý jako já. Spolupráce s ním byla náročná, ale ne nemožná. Byl to zvláštní typ člověka, se kterým jsem se ještě nikdy nesetkala. V jednom letním srpnovém večeru mi zavolal, abych se za ním stavila na faru, že mi chce pustit koncert jedné skupiny, ale já jsem mu řekla, že mě to nezajímá a že nepřijdu. Ten večer zavolal ještě jednou, ale to jsem mu to už nezvedla. Byla jsem doma sama, protože sestry byly v té době na dovolené. Druhý den se za mnou zastavil do práce a ptal se, proč jsem nechtěla přijít. Řekla jsem mu, že mě nezajímá ten druh hudby a že nejsem povinná mu vysvětlovat, proč nechci něco dělat. Odešel beze slova, tak jako vždy. Další večer telefonoval znovu a prosil mě, abych mu přišla vyžehlit košile, bylo kolem 8 hodiny. To jsme mu chodívali dělat a také, když potřeboval něco vyprat. Řekla jsem mu, že přijdu. Vůbec mě nenapadlo, že by se mohlo něco stát. Kdyby nepotřeboval vyžehlit ty košile, tak bych tam večer nikdy nešla. Když jsem přišla na faru, tak mi otevřel beze slova dveře. Žádný pozdrav. To bylo ale u něho normální, tak to dělal i svým farníkům. Šla jsem do místnosti, kde bylo prádlo a žehlička a on beze slova do svého pokoje. Byla jsem tam tak hodinku se vší prací. Když jsem skončila svou práci, šla jsem mu povědět, že jsem hotová. Nechtěla jsem odejít bez slova. Přišla jsem ke dveřím jeho pokoje, které byly pootevřené a slyšela jsem, že spí. Ale nespal, jen to předstíral. Přišla jsem ještě trochu blíž ke dveřím a oslovila jsem ho jménem a řekla, že už jdu. V tom momentě jsem zacítila, jak mě silně chytl za ruku a zatáhnul. Ocla jsem se v jeho posteli, ani nevím jak. Postel měl blízko dveří. Nemohla jsem dýchat, protože mě přilehl. Měl na sobě triko a tepláky. Řekla jsem mu, ať mě okamžitě pustí, že začnu křičet, ale v tom momentě jsem si uvědomila, že mě nikdo neuslyší. Řekl, že mě nepustí. Trochu se odtáhl, tak jsem mohla dýchat. Lekla jsem se, protože jsem si uvědomila, že tak rychle se odtud nedostanu. Fyzicky jsem se bránit nemohla, tak jsem chladně a pasivně ležela. Cítila jsem na stehně jeho stopořený út a dodnes si pamatuju ten jeho hnusný dech. Když konečně pochopil, že nic nebude, řekl mi, že jsem chladná, frigidní a pustil mě. Když už jsem byla daleko od něho, tak jsem mu řekla, že takového idiota jsem ještě v životě nepotkala a doufám, že už nepotkám. Druhý den, trvalo to vlastně týden, se mi nepodíval do tváře, ale začal se mnou víc mluvit. Já jsem o tom s nikým nemluvila, ani jsem to neřekla spolu sestrám. Nevěděla jsem ani, jak to říct. Možná s ním měli podobnou zkušenost, nevím. Nemohla jsem pochopit, o co mu šlo. Z jeho strany za celou dobu nebyl ani náznak toho, že se mu líbím. Uzavřela jsem to pro sebe tím, že to byla jeho slabost. Prostě to na něho přišlo, nebyla tam jiná žena, ale já, tak jsem to schytala. Vůbec mi nedošlo, co se to vlastně stalo, jak vážná to byla situace. Vůbec mi nedošlo, že to byl pokus o znásilnění. Když si na to teď vzpomínám, tak se mi vyplavují všechny ty emoce. Jako by to bylo před pár týdny. Takovýchto příběhů, jaký jsme slyšeli, jsem už slyšela samozřejmě mnohem víc od různých řeholních sester v Čechách a na Slovensku. Motivovalo mě k zveřejnění právě to, když jsem pustil tohle video.
A lidé na to reagovali, jasně, to je situace v Polsku, ale u nás se to přece neděje. Slyšel jsem příběhy od toho, že si duchovní dovolí plácnout řeholní sestru přes zadek po tom, co odchází od zpovědi, až po velmi sofistikované a komplikované zneužívání sexuální v rámci duchovního doprovázení, kde to dostává ještě mnohem komplikovanější a složitější rámec. Slyšeli jsme od dotyčné, že si takovou věc neuměla vůbec představit, že by se něco mohlo stát a že nebyla schopná o tom mluvit, nevěděla vlastně, jak to říct. Byl bych rád, kdybychom si vlastně takové věci byli schopni představit. A to právě proto, když se něco začne dít, aby se tomu dali nastavit včas hranice. A právě, aby ten prostor byl natolik otevřený, aby se o těchto věcech mluvit dalo. Podobné příběhy samozřejmě nezažívají jenom řeholní sestry, ale i dospělé ženy a dospělí muži. A pokud se o těchto věcech začne mluvit, tak si myslím, že je to cesta k ozdravení našeho společenství, církve. A tak se otevře i prostor pro to, aby ti konkrétní lidé, kterým se něco stalo, aby mohli nastoupit i oni cestu uzdravení. Právě proto, že to nebudou muset nosit jako tajemství, ale budou moct přijít, mluvit o těch věcech a celé společenství se k tomu postaví takovým způsobem, aby zamezilo dalšímu zneužití.